Ahoj, tady je Radžniš a vás vítám u měsíčního siderického čtení a než se do něj pustím, tak sdělím jednu věc a to, že mi přišlo v průběhu, jak jsem natáčel výklady pro jednotlivá znamení, že mám udělat ještě takové vykládací intro, které je společné pro všechny znamení a to díky kartě božského záměru, která nám netradičně až příliš často padala do výkladu. Takže cítím, že abychom se sladili s božským záměrem, tak na to tady vezmu karty jak nahoře, tak dole. A podíváme se, jak se máme sladit s božským záměrem, aby to, co se odhalovalo v těch jednotlivých čteních, se buď nemuselo stát, nebo by jsme se tomu mohli nějak eventuálně vyhnout. Jo, takže to cítím jako takové ochranné vykládání karet. Jak se naladit na božský záměr. Takže pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu sladění s božským záměrem. Tak. Volba jezero, konzilium, správné načasování. Volba. Všichni v tom nadcházejícím měsíci projdeme procesem volby. Ta volba není vědomá. Ta volba probíhá někde v těch spodních vodách, kdy je složena z nějakého procesu rozhodování, z nějakých priorit. Všechno se tak jako poskládává a ta volba, kterou my konáme, vzniká, jakože vyplyne, přirozeně vyplyne. A my si ani neuvědomujeme, že jsme tu volbu provedli. Karta jezera poukazuje na velkou nutnost nadhledu. My tady vidíme na té kartě jezero z obrovské výšky. Je to vlastně fotografie zemského povrchu. Vidíme tady také sestupující prvek směrem dolů. Tady něco oplodňuje zemi. Máme tady konzílium. Tady nutnost nejenom toho odstupu, uvědomění si toho, že jsme provedli volbu, ačkoliv o tom nevíme, ale také nutnost poradit se v nějaké skupině lidí o té věci, kterou jdeme udělat, máme v plánu. A pak tady máme správné načasování. Tady máme ještě po té poradě s těmi ostatními, po té, co jsme získali nějaký nadhled, po té, co jsme si uvědomili, že jsme došli k nějaké volbě, tak máme ještě počkat na správné načasování. To bylo také hodně cítit v těchto výkladech, které jsem pro vás připravoval, že chcete spoustu věcí protlačit na silu velmi rychle do konce roku. A nejlíp v tom nadcházejícím měsíci. A takže teď nemáte tlačit, máte počkat v určité fázi hibernace v tom, jak to je. Nemáte vlastně rozhodovat. Máte počkat s tím, až ty věci vykrystalizují sami, třeba na jaře. A během té doby se máte snažit o ten nadhled a o to poradit se s lidmi, kteří vám jsou nějakým způsobem blízcí. Tím vy, chce se mi říct, potvrdíte božský záměr. A božský záměr po vás totiž chce tento druh energie. A když se mi tady přilepila tahle ruka, ta ruka na tu kartu, tak poslední kartu máme čtenáře a tam mi říká, radši si vem do ruky knížku, než aby si teď šel honem něco dokončovat, zběsile, honem rychle. Pokorné mytí nohou, zastav se, poděkuj za to, co máš a pomoc druhému, pokud tě o to požádá. Takže takhle nám poradili karty,
k tomu, jak se máme zachovat v tom nadcházejícím měsíci. A teď už se pojďme podívat na to, co karty vyjevily pro jednotlivá znamení inekválního sedevického zvěrokruhu. Takže si užijte svůj výklad. Já vás srdečně zdravím měsíční váhy a vítám vás u vašeho výkladu. Podíváme se na to, co vás čeká v nadcházejícím měsíci. Co je důležité, abyste věděli. Ještě mi tady chodí víc zamíchat karty, jak nahoře, tak dole, protože i když je tady míchám i mezi natáčením, tak mi přijde, že tady jedna karta padá pořád dokola, tak chci jako vyloučit, aby vám padla jako v tom slova smyslu, že to pořádně zamíchám ještě tady. Přičemž já skutečně už nevím, jak víc bych ty karty měl míchat. No, asi tenhle měsíc hodně znamení má cosi společného, což mě vede k myšlence natočit ke každému výkladu ještě takové intro. To říkám tady teď jenom vám, že mi to teď přišlo. Takže ještě před tímhle s tím vlastně vy uvidíte takový krátký vhled. No, mrkneme na to. Co tu máte? Já tady vidím někoho, kdo je doma. Je to tady ukázáno královnou mincí, žena, která je doma. Samozřejmě to obecný výklad, může to být muž čekající na ženu, ale tady to je žena čekající na muže. A ta skutečně čeká na to, až jí ten muž přijde domů. A že jí nějakým způsobem zachrání. Zachrání ve smyslu, že něco přinese, něco přiveze a vyřeší tím tu situaci doma. Ten druhý tady je v nějaké pozici vítězství, skutečně se mu něco podařilo dosáhnout, ale má tady takovou fázi odpočinku, jakože dřív, než vyrazím domů, tak si potřebuji odpočinout. A ten odpočinek není, že jako sedne pod ten strom, jako tady pan Rohlíček, to je forma nějakého úletu, osobního úletu. Pro někoho to může jít si zaběhat do parku. Pro někoho to může být nějaká party v baru. Pro někoho to může být něco jiného. Prostě nějakou cestu k tomu, aby si odpočal, si najde a teprve pak vyrazí domů. Jenže na té cestě se něco zkomplikuje, všechno to trvá tak nějak díl, vypadá to skoro jako na poruchu nějakého auta, na nějakou signalizaci, jakože je to zase zástupný symbol, jo? Může se porouchat autobus, zastavit vlak, něco. Jo? Takže tam vzniká tlak mezi těma dvěma místy, jako, nebo tlak, napětí, že tady jeden čeká, že ten druhý přijede, ten tím, že si tam dovolil nějakou nezbednost, radost, tak vlastně se tím napasoval do osudu, který vlastně způsobí odsun nebo odklad. Zároveň je tady informace pro realitní makléře, že se jim podaří prodat vícero domů a nebo uzavřít jednu velmi exkluzivní smlouvu. Tak to je informace pro realitní makléře. Pak pro partnery je tady informace o takovém sveřepém boji, že to vypadá skoro jako, že bojujete proti sobě. Chtělo by to postavit se bok po boku. A ten, kdo má na zřeteli finance, by se měl tentokrát postavit na stranu toho, kdo upřednostňuje city. A pak je tady ještě pro mě zajímavá jedna informace, že je tu jako celkově úbytek. Ale chodí mi říct úbytek takové ohnivé energie, že se něco potřebuje sklidnit, vyklidnit.
A chodí mi, že od toho, kdo je doma, je to o sklidnění a od toho, kdo je na cestě, je to o vzrůstu energie. Že ty energie se vlastně takhle jako míjí trošičku jako nějaký jako paprsky na obloze po letadlech. Paprsky, jak se jim to říká, jim stopám ve vzduchu. Víte, co myslím v každém případě. Je to zajímavé, musím říct, že v každém případě. Takže ještě mrkneme tady do karet. Hele, tahle se nám obrátila úplně sama. Myšlenky. Pozorování, rej, vyjasnění, myšlenky. To pozorování, to mi přijde pomalu trošičku jak tady. Ten pan Rohlíček sedí pod tím stromem. Rej mi zároveň připomíná tu jeho radost, kterou chce vlastně. Vyjasnění, situace se musí vyjasnit sama. Možná proto tady dochází k tomu odkladu. Ono to zní, jako, že tím pomalu hrozím, ale ono to má nějaký svůj důvod. Ten odklad slouží k vyjasnění myšlenek. A ty myšlenky jsou právě v tom křižování. Jo? Že tam dojde k nějakému vyjasnění mezi vámi. Jo? Možná tam potřebuje vzniknout to napětí, aby se věci mezi vámi vyjasnily. Ale pozor, máte tu informaci, že pokud vám jde o peníze, máte se přiklonit na stranu citů. Tak jo, a my se uvidíme příští měsíc. Pa, pa.